Tak jo, já jsem si původně říkala, že bychom tenhle rok zakončili nějakým Q&A nebo něčím podobným. Ale myslím, že tady jsou důležitější věci, které takhle na konci roku, lomeno na začátku roku vám strašně moc pomůžou a který pravděpodobně potřebujete slyšet. Nemůžu se trefit každému do té situace, takže se snažím mířit většinou na to, co podle mě trápí většinu, s čím se nejčastěji setkávám a tak podobně. Berte to taky jako možná takovou radu od vaší starší ségry z fitka, která se vám prostě snaží pomoct, abyste předešli nějakým totálním fatálním chybám, abyste předešli nějakým fuck-upům a aby celkově tady ta vaše cesta, fitness cesta nebo jakkoliv to nazvete, pro vás byla co nejlepší. Současně i prostě přijměte ten fakt, že některé věci se vás můžou třeba trošku dotknout, můžou trošku bolet, protože budu brutálně upřímná. První co, musíš už přestat pořád něco končit. Pokud něco začneš, přestaň už všechno jako vždycky se odsouvat, končit s tím a zase začínat znova něco jiného. Přestaň končit s tím, co jsi začala. Takže pokud chceš něco opravdu udělat, do něčeho se opravdu položit, opravdu to udělej a přestaň furt to zase dávat pryč, když tě začátek vyděsí nebo začátek prostě nejde, protože začátek většinou prostě nepůjde. Myslím, že drtivá většina lidí tady čeká, že teďka začnu s tím, jako dobře, pojď si nastavit takovýhle příjem, pojď tady dělat kardio, pojď tady dělat silový trénink, pojď tady brát suplementy a tady ty suplementy potřebuješ všechny a tak podobně. Já začnu trochu jinak. Začnu tím, že ti řeknu, začni uvnitř. Začni u sebe vevnitř. I když chci změnit zvenek, začni vevnitř. Musíš se už konečně přestat pořád zraňovat. Pokud je to potřeba, běž prostě na nějakou terapii. Fakt to pomáhá. Věřte nebo ne, můžete na to mít jakýkoliv názor. Pokud máte dobrýho terapeuta a i to někdy trvá, než to najdete toho dobrýho, fakt tohle vám prostě pomůže. Pokud to není třeba terapie, může to být třeba nějaký journaling, prostě vypsat se z něčeho, vzít si deník. Co často prostě u lidí, u holek speciálně vidím, je tam nějaký nezahojený trauma z dětství. Ať se jim v dětství stalo prostě cokoliv, většinou všichni v sobě máme něco, co se nám prostě v dětství stalo a z nějakého důvodu nás to sformovalo do osoby, jakou jsme teďka. A z nějakého důvodu se prostě toho nemůžeme později i třeba o 20-30 let později. A furt si to spolu nosíme, až to přenášíme na další lidi, partnery a tak podobně. Spoustu frustrací a takových těch jako, když vidíte, jak jako obecně negativní lidi, kteří prostě furt neustále házejí špínu na někoho, to jsou tak strašně zraněný děti vevnitř, to jsou tak strašně zraněné osoby a spoustukrát vy vůbec nejste chyba, ale prostě je to v těch lidech. A někdy to můžete být třeba vy, ty lidi. A já vás neviním, jasně, prostě každý jsme v dětství něčem prošel, každý jsme něco prostě zažil, každý si sebou neseme nějaký takzvaný jako břímě, to je úplně podle mě normální. Co já chci říct, pokud ty chceš změnit cokoliv i z toho zevnějšku, musíš začít uvnitř. A pokud tady nebude v pořádku, tak tohleto celý prostě jako změnit bude dost těžko. Zkus si představit, jak by mohla vypadat taková jako nejlepší verze tebe samý. Takže představ si ty nejmenší detaily, jak vypadá, jak se chová, jak zachází s lidma, jaká je okolo lidí, se kterými se cítí dobře, něco prostě podobného. Současně s tím, když jsme u toho vnitřku, tak zrevidujte i svoje okolí. Kým se obklopujete? Já to prostě strašně moc a jsou lidi prostě, ježiš, tady ty vole, tolik bilionů, milionů, trilionů lidí na světě, pro boha najděte si lidi, se kterými vám je dobře a se kterými vy můžete být vy sami. Nemusíte se přetvařovat, nemusíte být někdo jiný, protože vaše okolí dělá strašně moc. Takže udělejte si jako začátek roku takovou jako evidenci toho, kým se nejvíc obklopujete. Protože takový to rčení se tím, kým se stáváš, opravdu platí. 3. bod. Začni nějakou aktivitu. A vidíte, jo, furt tady nejsem u žádných suplementů nebo něčeho podobného. Jsme tady. Najděte si nějakou aktivitu, kterou budete milovat. Nepočítejte, že vám to na začátek bude hned. Nemusí to být silový trénink. Jakýkoliv pohyb, jakákoliv forma pohybu, co vám přinese endorfíny, co vás prostě udělá šťastnejma. Nejenom, že to bude jakoby výdej nějaký, takže nebudete to prostě sedět jak ťupky na gauči, ale budete prostě fyzicky se hejbat, fyzicky co dělat. Pohyb je pro nás zdravý, už prostě staletí jsme zvyklí se hejbat a najednou lidi se upíchli k počítačům, upíchli k gauči a prostě najednou se nehejbou vůbec. Tak jenom začněte jakoukoliv prostě aktivitu, jak kdybyste byli sami, jak kdybyste byli ve skupině, jak kdyby to byly skupinovky nějaký, nemusí to být jenom cvičení, může to být cokoliv. Jak jsem říkala, současně to je výdej, takže ono to půjde i trošku s tím vnějškem, ale současně vy prostě potom začnete sami sebe vnímat úplně jinak. A
Tohle mi píše vždycky každá holka, s kterou začneme a ona začíná cvičit, začíná se o to víc dostávat, je výkonnější v práci nebo ve škole, je i jiná jako celkově osobnostně, je prostě sebevědomější, jako zdravý sebevědomí samozřejmě. Je to, jako, mysleli jste si, že je něco třeba těžký, že něco nezvládnete, přirovnám to asi k nějakým činkám, protože to já jsem prostě takový nejčastější, a pak prostě jdete, mysleli jste si, že tu váhu nezvednete a jdete a nenují zvednete a hádej co, prostě odrazí se ti to i v tom životě. Myslel jsi, že něco nezvládne, že prostě šéf ti zadal nějaký úkol, že prostě to bude moc těžký, že to nezvládneš, jenže tobě se to přenese na tu činku, kterou jsi nemohla zvednout a pak si šla a prostě si ji zvedla. Třeba za měsíc, třeba ne hned, ale prostě něco, co si myslela, že nedokážeš, najednou dokážeš. A obrací se to jak v životě, tak v té aktivitě. A poslední z těch takových mentálních věcí, co bych vám strašně doporučila, bav se. Prostě jestli mě tady ten rok něco naučil, tak fakt jako, že v životě nikdy nevíte. Život může být strašně krátký, život může být mnohem kratší, než si myslíte. Strašně byste se vyčítali, kdybyste ho neprožili prostě tak, že se bavíte. Samozřejmě všechno s rozumem, ale prostě běžte ven, běžte něco dělat, běžte se bavit, běžte s lidma, se kterými vám je dobře. Objevujte, zkoušejte, udělejte si klidně nějaký bucket list věcí, které byste chtěli zkusit, jak by vám řekli, že máte poslední měsíc života. A to neznamená, že to všechno musíte udělat poslední měsíc, nebo že to musíte udělat celý týden, ale prostě běžte trošku ven. Já vím, že většina z nás je takový, no a čím jsem starší, tím víc jako oceňuju to, když jakoby jsem doma a chodím spát v 8 hodin a takovýhle podobně. Ježišmarja, spánek je strašně důležitý, k tomu dojdu hned dál, ale prostě nechovejte se, jak by vám bylo 90, když vám je 20, nebo 25, nebo 30, klidně 40, je jedno, ale prostě pokud můžete, víte, co by za to někdo dal, někdo, kdo prostě třeba je nějak nemocný a nemůže ani ven, běžte ven, bavte se, může to být nějaká aktivita, může to být nějaký sport, může to být nějaká skupinovka, společná aktivita, nebo třeba si budete někam zaházet, nebo budete na tenis, nebo to je jedno, prostě cokoliv, běžte ven a bavte se. A jakmile vy se soustředíte na to, že prostě jenom někam jdete a chcete si užívat a chcete si prostě se tam bavit, tak přestanete mít takový to, i třeba holky to často mě, tady to nechci zvrhnout vztahový nějaký podcast, to video, ale holky často mývají, když jsou hrozně jako dychtiví po nějakém chlapovi, tak oni v každém vidí potenciálního partnera a hrozně jako loví a jsou hrozně jako zoufalí a strašně moc jako chtějí někoho a strašně moc je to na nich vidět. Místo toho, aby šli prostě ven, bavili se, byli sami sebou, objevili nejdřív sami sebe, uzdravili nejdřív sami sebe a pak ty správní lidi k vám přijdou a takhle to platí u chlapů, takhle to platí i celkově v jakýkoliv cílech. Prostě důležité je se tím bavit. Nečekejte, že hned ve všem budete perfektní, samozřejmě i jako to cvičení. Každý jsme někdy začínal, každý jsme byl někdy začátečník a i ten nejlepší byl někdy začátečník, takže mějte tady to na paměti. Co se týče pak takových těch fitness věcí, tak pokud vy teďka s něčím chcete začít a vy začínáte úplně prostě z nuly, tak číslo 1, co já bych vám řekla. A nebude to kardio, nebude to dieta, nebudou to suplementy, bude to spánek. Číslo 1, čím byste měli začít, pokud teďka nic pro nějaké svoje zdraví nebo well-being neděláte, začněte spánkem. Spánek je strašně důležitý, ovlivňuje vám všechny hormony hladu, takže i tím tak jako trochu ovlivňujete, kolik toho sníte, abyste se nějak zbytečně nepřežírali a tak podobně. Pamatuju si to, že jeden trenér takhle vyprávěl o tom, že trénoval nějaký fotbalisty a zjistil, že prostě oni vůbec nechrápou. Tak je jediná úprava, co jim udělal, že všichni měli za úkol prostě spát 8, 7, 9 hodin, něco podobného. Pokud se vám podaří 9, úžasný kor pro vás. Holky potřebují za mě trošku víc spánku ještě než chlapy. A jenom tohle to jim tak strašně zlepšilo prostě ten výkon v té hře a to, jak se cítili celý den, jaký měli tréninky, jak prostě ve všem byli prostě lepší, mozek fungovali, takže číslo 1, začněte prostě spánkem. Přidej kroky. Jo, prostě zjistit si, kolik tak, a neříkám, musíš mít nejdražší nějaký hodinky, musíš mít Apple Watch nebo něco podobného. Prostě jenom zkus si i bajvočko. V mobilu je taky prostě funkce, v iPhoneu je to funkce zdraví, aspoň bajvoko, tak vám tam ukáže, kolik máte kroků za den. Aspoň bajvoko si zjistí, kolik máš kroků za den. Myslím si, že kolem takových 6 až 10 tisíc za den je úplně
úplně fajn. Někdo má prostě sedavou práci, berte to jako průměr, nemusíte každý den, prostě aspoň jako průměr. Trávení se vám zlepší, mozkový celkový funkce se vám zlepší, budete se cítit líp, nebudete konstantně prostě furt nafouklí a nejenom, že to prostě je to samozřejmě zdraví, pro je zdraví chodit, zdraví se hýbat. Zjisti si svůj příjem a oprav se podle toho, jaký máš když tak cíl. Pokud nevíte, jak dělat, jsme to tady celou sekci, takže tady máte celou, někam vám to sem házím, všechno, o čem mluvím, tak máte celou sekci, jak si nastavit svůj vlastní příjem. Až teďka přijdu na řadu s nějakým silovým tréninkem. A já vím, že spousta lidí, speciálně holek, si myslí, že musí trénovat 7x denně. Nikoho sleduju, tak prostě trénuju 7x denně, 6x denně a tak. Netrénuji 7x denně, netrénuji ani 6x denně. Zažila jsem si fakt všechno. Jsem trénovala 6x denně, bylo to na mě moc. Tím stylem, jakým trénuji, bylo to na mě moc. Zažila jsem trénovala 3x denně, zažila jsem trénovala 4x denně, nejčastěji pravděpodobně 4 až 5x denně jsem trénovala. Znamená to, že ty to musíš mít taky? Ne, neznamená. Mám klientky, co trénují 2x denně. Myslím si, že když je to 2 až 4x denně, je to úplně v pohodě. Záleží, jaký jsou ty tréninky, co je tvým cílem, jakou máš intenzitu a tak podobně. Takže v tomhletom neberte to tak, že musíte all or nothing, prostě musím teďka každý den, jinak prostě to nemá smysl. Prostě smrdnu mlíko, tak prostě vyliju celou krabici, je to blbost. Teďka až jako poslední, pokud chceš k tomuhle všemu něco prostě přidat, můžeš tam přidat nějaký suplementy. Záleží podle toho, co potřebuješ. Každý bude potřebovat něco jiného. Ideálně se snaž přijmout většinu z toho ze stravy. Pokud nevíš, kolik toho přijímáš ze stravy a ze suplementů, co máš teďka, využij tady tu aplikaci, jmenuje se Chronometer. Normálně si tam zaloguj jídlo, který máš, podívej se, pak tam máš dole jako mikronutrienty, makronutrienty, vitamíny, minerály a tady to všechno. Kolik to máš ze stravy? Ideálně, abys to měl podložit pak nějakýma třeba krevníma testama, pokud chceš opravdu se v tom jakoby šťourat, zjistit, kolik čeho máš. Ať něco nebereš zbytečně, tak to máš úplně nejlepší a podle toho pak uprav případně nějaký suplementy, ale víš, že je to až prostě fakt jako na spodku úplně všech jako věcí, které pokládám za důležitý a se kterými se hrozně často setkávám u klientek. Spousta klientek, jo, sice fitko, fajn, super, ale prostě vidím z nich, že v tom životě nemají žádnou radost, že nemají žádný ani jako hobby. I když to nejsou žádný závodnice, prostě fitko je pro ně jako ultimátně číslo 1 a to, což jakoby není špatně, ale zas být jako v celém životě jenom prostě sám se sebou a se svýma činkama. Znám takový lidi, možná byly chvíle, kdy bych možná taky dopadla, nechci tak dopadnout, nechci taková být. Takže toliko k tomu, tohle mě naučil hodně tenhle rok, ale věřím, že to je něco, co může pomoct vám do celého 2026 a že tohleto, myslím si, že tohleto upřímně jsou správný kroky k tomu, abyste se potom jako sekundárně, vlastně tím, že se budete bavit a tím, že se budete ten život užívat, tak ano, sekundárně vás to potom dostane k té vysněné postavě, ale začíná to tady, aby to šlo sem. Mějte se krásně, mějte se fanfárově a šťastný nový rok.